Tak, vyrážíme na cesty. Kolik máme stupňů do mít? Se tady scházíme jak jeepy do Albánie. Sami loučíme z České republiky, jsme tady na hranici skoro se Slovenskem a se nám to všechno podaří bez komplikací. Prvních 200 kiláků za náma, kontrola ladič garáge, všechno suchý. A je z vysavače, Je to z vysavače, no. Ta srdíčková. Tady zastavili na benzínce, kleklo nám auto, po nás přijela odtahovka s náhradním vozem. My jsme na srbsko-maďarské hranice, je tady 34 stupňů, tak trošku vychladíme motory. Kam se řítíš? První malý nedostatek. Vypadá, že nám něco teče. Jsme na hraniční přejezd do Srbska Horgoš, z kterého všichni strašili, ale asi v týdnu. Teď je neděle, večer, teď nám asi 10 aut, takže bude pohodička, můžeme valit směr Albánii. Co máš dobrého? Jezdíme Srbsko, je to prostě jedna velká rovina a nic to neutíká. Na doporučení kamarádu prostřed Srbska, takový krásný kemp. Velký překvapení na to, že to po cestě smrdělo nebo špinavý. Tak na úspěšný dojezd. A místečko. Udělat jednu věc. Slavnostně předat. Teda ještě jsme vlastně skoro nevyjeli, ale mám tady něco pro vás. Jedna, kdyby se ti nepovedlo nalepit, a druhá, kdybys nevyjel. Tak tam přepíšem číslo, necháme to na příští rok. Děkuji. Není to moc komunistický? Ale já to nalepím, až to dojedem. Ready to eat. 1 až 2 minuty. A pařiču. No mi už je jídlo. Do automobilového průmyslu. Okay, it's a cool job. Z kempu nám tady ubilo jedno auto, který mu teče volej. Šlo to řešit do servisu do Bělehradu. Si tady snídáme a jako milovník psů už jsem tady chytil jeden kousek, ale vypadá, že je hodnej. Sedí tady s náma a jak to musíme zvládnout. Čekáme na Igora, tak jdeme na procházku, spraví auto. Je takhle ten krásný srbský čistý kemp. A tady mají biopopelnice. Pěkně to tady sypou, kde můžu. Ladič trubka už trošku začala prolínat, takže to musíme spravit. Srbové to nekontrolují, ale Makedonci jo, tady už to vypadá, že tady držíme no, půl hodinky. K čistému Ohridskému jezeru. Tohle moc hezky není takhle teda. Tam někde vzadu je Albánie, tam budeme kempovat, ale to nádhera. Máme se albánské hory, zapadá sluníčko. Už nás dělí jen pár kilometrů do Albánie. Dejte v Albánii. Posledních
5 kilometrů do cíle a než prostě týpka, který jede asi 10, přejíždí se to tady v zatáčkách. Tady budeme čekat na Igora, než spraví auto, zítra by měl dojet na večer. Tam jako plážičku a teď si budeme vegetit. Takhle. Zítra dáme samozřejmě nějaký vejlet ještě a pak se sem zase vrátíme. Zatím mě dali lahváče, protože už mají zavřeno. A zítra tam bude točit. Přišla nám večeře. Co to je domy? Ubaštíme ho? Jo. Kam jde? On jde tady po cestě. Si jde někam na pivo. Ne, to je tak. Čekáme na Igora, takže nikam nespěcháme. Děláme si míchaný vajíčka. Navigace je tohle normální silnice. Tady se takhle šplháme na takovýhle výlet. No, si budeme zapínat tady přířkou. Musíme se vyhejbat tady panu Želvákovi. Želvo. To je fakt šílený, jako. To vypadá teď klidný, ale v tom centru se nedalo projet skoro. Kvůli tomu jsme přijeli tady na čerstvýho pstruha z jezera Ohry, přímo tady. Takhle v parku místní dědouci hrajou šachy, kostky. Se nám žene bouřka, ale ještě stihneme koupačku po offroadu. Jaká je voda domí? Je teplý? To je studený, že? Jak ti to jde, kapitáne? Dobře. Vidím po voze. Bouřka se nám vyhla, tamhle vlítla někam do Makedonie. Ať se dostane. Čau, prosím tě, tam za váma nějaká louža. Dali jsme si malý výlet přes severní Makedonii z Albánie k jezeru Prespa přes národní park a zase se vrátíme zpátky do Albánie. V Korci na oběd a dostali jsme takovouhle parádičku. Tady taky něco dostane, hezky.
Tak zatím nejhezčí bivak, co jsme kde jeli. Asi západ sluníčka. Pojď levej, pojď. A rovnej to. Dobrý. Pojď. Můžeš doleva. Dobrý. Děkujem. Vypadá, že jim chytla skládka odpadu, možná schválně. Kolaps na offroadech, šilhánci jedou. Hello! Kým to vrže? Bychom chtěli dojet na takový zajímavý místo v Albánii, nevím přesně jak se jmenuje, nějaký posvátný. Je to asi v 2 kilometrech nad mořem, teď jsme v 500 metrech a musíme chladit, tak uvidíme kam dojedeme. No. Je tady 30 stupňů, ale auta se tam trošku hřejou. Jdeme do vesničky Sevran, asi v 600 metrech nad mořem. Měla by tady být nějaká kavárnička, se mohli čerstvit. Langoše s medem. Já nebudu testovat. Zjistil med.
Japonci chtěli tady se projet stejně jak my. Nevím, jedeme od 2 hodiny docela díry. Ještě tady mají i značku. Takže vůz máme správný. Po strastiplné cestě jsme si dali takovouhle dobrutku rancle z paní na asfaltu tam někde vzadu. Že po včerejším náročném offroadu jsme rádi, že jsme mohli zakempit aspoň tady na parkovišti. A dneska bychom chtěli jet tam nahoru Tomor. Tak, dojeli jsme nahoru Tomor, 2300 metrů nad mořem. Máme místním Land Roveristům, padla jim hadice a už vím, od čeho ta krev, celá rodinka tam jela obětovat kozu. Tady vyvezou nahoře pod Řízlou. Ale jinak jsou v pohodě, no. Tak pro změnu se chladíme brzdy. Motor zvládá, ale kopce dolů už nezvládají brzdy. Tady vypadá, že někomu před náma to možná i chytlo z prsty. Gore tamhle někde nahoře, tam se z toho kouří. Redukce, maličku dolů. Tak zajdeme si dokoupit salám. Jdeme k vodopádu a po cestě jsme si tak nějak nechtěně odpojili stabíky, ale nevadí, tady 2 zdrhy a to vyřešený, můžeme dál. Zase vždycky někam přijedeme, tak začne pršet, to je normální. A voda má krásných tak minus 10 stupňů, ale jdeme se osvěžit. Tady nám zpravou kluci stabilizátor, zavařují to a ptají se na velikost kol, říkám proč, protože tady mají schovanýho Jeepa. No, 35. Takže jsme trefili správný servis. Offroadáci to nedávají, to je takový malý výjezdek a tady už jsou nervózní, troubí na sebe, couvají a to tak tady je, pojď ještě, no, tam se jenom mi rozjet, hele, dívej.
Dva jeepy dorazily k Albánskému moři, dneska z 2300 metrů nad mořem, nějaký hory, nevím jak se jmenuje, jsme tady, zvládli jsme to. Ideální čas, západ slunce. Igor si nevzal sebou kadiboudu, ani prkínko a marně tady na pláži hledá nějaký strom, za který se zašije. Takhle se v Albánii zachází s odpadem, prostě to jednou za čas zapálí, dají to zhořet, odpadky jsou pryč, už druhou takovouhle jsme potkali. Ještě druhou patu. Já si to řeknu dobře, a jsme v Gyrokastru, tady se jdem podívat nahoru, na hrad. Jasně, celý tady prolezem. Old Bazar, městě Geocaster, co náš rumec tady. Plníme palivo, nějaký zásoby, můžeme valit k moři.
jsme zaparkovali tady někde v uličkách k Samilu a na doporučení jdeme na Fish Place, restaurace. Jsme tady před krem, máme skoro snězený. Protože nejím olivy, tak mají výborný. Vlastně čistý záchod. Tak, umím si studenou nebo teplou? Ne, teplá nejde, to nějak nevychází. Yes, baby likes eating. She likes to eat very much food. Yes. Prokousali jsme se šáším a tady máme takový trošku adrenalinový sjezd. Říká, že je to privátné, že tady nevím, co tady máme dělat. Poslední šance, asi 5. místo. Nikde jsme nezbyli schopni zakempovat, všechno soukromí. Nebo to byla jedna velká skládka. Takže jsme dojeli až do městečka Lukové. A tady se snažíme nějak prokličkovat dolů k vodě. Snad někam jedeme už tady. A pohodová cestička. Čiže tady ten plot, ten by nás zachránil. Dali do takového tůlního kempíku nakonec, protože nám to úplně nevyšlo. A jsme tady pěkně u pláže. Na potlumce, tady se dá prolíst taky. Paráda. Se dneska rozloučíme s takým krásným místečkem a směřujeme tamhle, když to bude vidět, na maják, první výlet. A tam bychom zkusili hledat už nějaké pláže a válet se dneska u vody. Tady podle Park Fortnite se dá zakempit. Tady je trošku rušno. Jsme aspoň zastavili kousek bokem. Můžeme se podívat tady nahoru na nějakou pevnost. A tady to asi komentovat nebudu, to je všude prostě. Nádhera. No, to je spíš pokojíček vězňů, ne?
Chtěli jsme se teda pojet tady na ponorkovou základnu starou, ale jsou tady všude cedule, že to vojenská zóna, takže takhle jenom z dálky. No. Pojíždíme kousek za Himare, městečka Spile a zkusíme, no, tam pěkný výhled. A nakonec se nám povedlo chytnout celkem dobrý fleky tady na ty už jakoby veřejné pláži. Navezli si palmičky, něco. Tady takhle na rovince. Tady máme místního, ne, on to je nějaký německý důchodce, on si tady žije takhle. Má tady svůj shelter. Má tam spacák, ledničku, soláry, takový domeček a moc teda neslyší, ale říkal, že tady žije přes léto celý. Nemá moc peněz a stačí mu to. Koře na paprice, rýže, perol. Budeme spinkat. Domy už čeká na jídlo. Tady, no, přes nohu, tam. Ještě jsme dali ubrousek, který jsi nechtěl přes krk, co? Brindáček jsi dostal. No, to je rajčatová krev. Ne, to horbární teda. Sazan ostrov, který je pořád vojenskou zónou a asi sem vozí turisty a jim to úplně jedno. Teď už tady sedí, černošky čekají a dívej, Igor na pohodu, cigárko, no stres, poslední. No tady začalo koukat druhým směrem. Lidi! Já vyhodila výletní lodička na 2 hodiny a po nás přijede zas. Přecházíme na místní rum Jogaila. Tady pro Igorka, já jsem to nachystal pěkně s limetkou. Kde je ten lump? Tady někde se schovává. Tady prosím pane, drinčík z místního rumu Jogaila. Papa už není, tak máme Jogailu. Krásné ráno na pláži u Fieru. Naštívil nás tady nějaký pejsek v noci. Tady mám odpadák tady.
Ale trošku to tady prošmědil a Igorovi rozebral tady pytlík, co mu vysel tady vzadu na tažným. Prostě se teď spojede jeden, na druhý. Teď policajty přejede přes šrafovaný. Další. Pohoda. Nic se neděje. Albánské malé divy. Se naobědvat. To tam nechci mít celýho krabu. Teta dostala krabíka. Ježiš, dejte to pryč, fakt ale. Tady jsem trošku teď nějaká bouřka. Úspěšně jsme dojeli na pláž od Lezhe, což je teda trochu hlubší písek, ale šlo to, no. Je to nádherný, celá pláž naše, nikde žádný odpadek. Jsme otočit auta proti větru. Sprcha neměla cenu. My schovaný v autě, vařit asi nebudeme. Půl druhé ráno. Vítr tím dál zesiluje, takže jsme se přemístili do auta a musíme se takhle nějak vyspat. Na 50 jedeme 70, jo? Přes všechny pruhy. A pohodu. Jsme dojeli na vyhlídkové místo Lekvet Ehotit. Asi nejhezčí místo na závěr v Albánii. Malý piknik v Černé hoře. Jelikož jdeme celou cestu podél takovýhle krásné řeky, tak se tady jdeme osvěžit. Ještě vzhůru na Rikavačko. Čeká nás tady ten kopec. Igor má trošku problém s automatem, tak to objede po dálnici a se vydáme tady s kratkou. Celá šotolinka, tak jsme pustili pneumatiky, trochu vychladíme motor, převodovku.
nádherná, to jsem nečekal. Přijíždíme krikovačku, tady si dáme přestávku na oběd. Ty běž první. Pojď taky, je to paráda. Si polívečku, nic si tady pohraje, nikde nikdo. Krikovačka vede takováhle cesta, tak vidíme, co nás čeká. Někde tady, takhle, nahoru. Černá hora prověřila naše auto a urval se nám na druhé straně stabilizátor, a než nám to tady k plátě, to přiděláme. Na doporučení jsme navštívili restauraci Rybník v Černé hoře. To je pěkně, kde sedíme na takovém molu, kde nám vytáhnou, vyležou struha, snímení. Černá hora to samé jak Albánie. Jsme tady zakempili v srbském kempu. Pěkná posačená louka za 15 €. Jsou nějaké chatky, sprcha. Pěkně na pivě, boštíky se zeleninkou. Igorek si nechal nabíjet ekofloučko z baterky přes noc. Sice mu jede lednička, ale auto nestartuje, takže přijde na řadu test startovací powerbanky Osram. To nejsme zvykli. 16 stupňů venku, jsme si zatopit. Mám zima. Včera 35, dneska 16. Máme natankováno, dofoukaný kola, jdeme vyrazit. Ještě se teda po cestě někde nasnídáme. Nakonec jsme zavítali do Národního parku Bělohradská hora. Řekni, bifteček pořádnej srbský. Kašek papáš pěkně špagetky očima. Čujete moje brindáky aspoň.
Výborná restaurace Kula v Srbsku, tady přesně jmenuje se Vojno. Konec jsme to stihli, sice jenom na 20 minut, o 8 zavírali bazény, ale jsme tady v Maďarsku, v termálech. Máme si večeřu, sprchu, tady teda posledních 500 kiláků, jsme doma. Poslední snídaně, naši dovolený, pustíky. Poslední náš bivak. Dědy na chatě je výskytný. Třeba všechno vysušit, vyčistit. Plný auto písku. Pinavýho prádla.